Krásný den, vítám vás u další bobové dráhy. Minule jsme dobrzdili první bobovku v Pottensteinu. Dneska půjdeme na tu druhou. Dobrá zpráva, tuhle už normálně dojedeme celou. Bobovka je u konce. Příště se vrátíme do Česka a projedeme si bobovku na Proseku v Praze. Nově budou vycházet videa každý měsíc, a to vždy 16.